Dobrý večer. Nejdřív řeknu pár slov k sobě. Jmenuji se Jiří Špička, jsem z katedry romanistiky Filozofické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Na naší katedře se učí čtyři románské jazyky, španělština, francouzština, italština a portugalština. A jsem především učitel literatury, jsem vlastně profesor dějin italské literatury a italských kulturních dějin, ale samozřejmě, jelikož jsme malé pracoviště, tak jsem zapojen do mnoha různých předmětů a donedávna jsem se věnoval i výuce jazyka. A dnes si dovoluji vám nabídnout tento seminář, hlavně z toho titulu, že jsem byl olomouckým koordinátorem mezinárodního projektu s názvem Pastille. A vynasnažím se vám dnes představit ty hlavní cíle, hlavní výsledky tohoto projektu a to, jakým způsobem by pro vás mohly být zajímavé. Takže vítám všechny vás, kteří učíte italštinu nebo se zajímáte o italštinu nebo studujete italštinu, což se nevylučuje, protože konec konců i my, učitelé, musíme stále studovat a jsme věčnými studenty. Ten dnešní seminář bych si představoval tak, že v první části s vámi budu sdílet prezentaci, kde vám řeknu základní informace o projektu Pastille a čím by vám mohl být užitečný. Potom v té druhé části se podíváme dovnitř té aplikace, jak tedy můžete ty výsledky prakticky používat, kde co najdete, kam máte kliknout. A tu poslední část, pomyslnou poslední třetinu, bychom věnovali vašim dotazům. Ten projekt Pastille, o kterém dnes večer bude řeč, byl financován agenturou Erasmus, kterou všichni dobře znáte. Mnozí z vás možná jste během vašich studií vyjeli na nějaký zahraniční pobyt Erasmus, ale Erasmus je celý takový vesmír nejrůznějších aktivit a nefinancuje pouze studentské mobility, ale financuje i obecně mezinárodní spolupráci na poli vzdělávání. A my jsme podali projekt v rámci tady té osy K2, která je zaměřena právě na spolupráci různých evropských univerzit. A ten projekt jsme získali. Je to projekt, který oficiálně se jmenuje European Arts and Traditions in Italian Language Learning. A jelikož je nepraktické používat tak dlouhý titul, tak má akronym Pastille. Ono i to Pastille, upřímně řečeno, v běžném hovoru jo, není úplně pohodlné slovo, ale je to slovo, které má určitou symboliku. Na jedné straně vlastně ty pastille, jakožto pastilky, symbolizují takové to jako postupné učení, že se snažíme předávat ty znalosti po kapkách, jako kdyby v nějakých pastilkách. A zároveň, když se podíváte na to, jakým způsobem je vyvedeno to logo, tak ten název souvisí i s pastely nebo pastelkami a vede nás někam směrem k nějaké umělecké nebo kreativní činnosti, která je pro ten projekt velmi, velmi důležitá, jak vám brzo vysvětlím. Ten projekt trval necelé 3 roky, od prosince 2019 až do srpna 2022. A jeho řešitelem bylo mezinárodní konsorcium, které vedla Univerzita ve Vratislavi, a dále jsme se ho účastnili my, tedy Univerzita Palackého v Olomouci, Univerzita ve Vilniusu, Univerzita v Janově a Makedonská univerzita v Soluni. Cílem projektu bylo připravit volně dostupné výukové materiály pro výuku italštiny
na všech stupních evropského referenčního rámce, tedy od úplných začátečníků až po velmi pokročilé studenty. A teď se zpětně dostávám k tomu slovu pastille a k těm pastelkám a pastelům. Takovou základní filozofií toho projektu bylo vyučovat italštinu prostřednictvím autentických materiálů, které mají nějakou kulturní a estetickou hodnotu. To není v zásadě nic nového, vy určitě také ve své učitelské praxi používáte autentické materiály, ale my jsme si dali takový si závazek, který se pak ukázal být jako velmi, velmi jako náročný na splnění, že postavíme vlastně celý ten didaktický systém na autentických materiálech, které mají nějakou tedy estetickou nebo kulturní hodnotu. To znamená, jsou to literární texty, jsou to úryvky z filmu, jsou to písně, reprodukce uměleckých děl nebo designu, módy a podobně. Toto rozhodnutí vyšlo z toho, že jsme jednak neznali podobnou učebnici nebo podobný systém, který by takhle systematicky pracoval s kulturními objekty. A pak také z toho, že vlastně napříč tou Evropou, mezi všemi těmi partnery, máme stejnou zkušenost s tím, že italštinu většinou začínají studovat lidé, kteří se k ní dostávají právě přes tu kulturu. Italština většinou se nestuduje proto, že by ji někdo chtěl používat pro biznis, pro politiku a podobně, ale většinou je to tím, že někdo má rád italský film, italské památky, italské umění, má nějaké kulturní zážitky ze svých cest do Itálie. Takže italština je prostě jazyk, který je velmi pevně spojen s těmi artefakty a s kulturními dějinami Itálie. A to umělecké dědictví představuje poměrně zásadní motivaci pro ty studující. A potom ten projekt má ještě jeden důležitý rys, a sice, že vlastně podporuje samostatné studium, v zásadě studium samouků, no, po případě tedy dálkové studium. Ty materiály samozřejmě můžete používat i během běžné výuky ve třídě. To byl také náš původní úmysl, protože až do konce roku 2019 jsme vlastně ani jiný typ výuky neznali. Ale když jste se podívali na ta data, jak se k ním vrátím, tím, že vlastně jsme dostali oznámení, že ten projekt byl přijat v prosinci 2019 a pak se začal teprve pomalu rozbíhat v prvních měsících roku 2020, tak to jsou přesně ty měsíce, kdy v Evropě vypukl COVID. A jestli si vzpomínáte, tak ty první měsíce byly opravdu velmi, velmi apokalyptické, velmi, velmi zlé, zvlášť tedy v Itálii. A v té obecné panice my vlastně sami jsme nevěděli, jak dlouho ta epidemie bude trvat. Ještě nebylo jasné, jestli bude k dispozici očkování, jestli bude zabírat. Takže padlo rozhodnutí, které všichni tak trošku ještě jako cítíme jako kontroverzní, ale nakonec jsme se s ním smířili. A sice, že budeme směrovat vlastně všechny ty materiály, které budeme tvořit pro dálkovou výuku. Aby, kdyby, nedej bože, se COVID vracel, nebo kdyby ty uzávěry a lockdowny byly dlouhé, jako naštěstí, teda už snad máme to nejhorší za sebou, tak aby se tyto materiály mohly používat i na dálku. A to potom i ovlivnilo vlastně podobu té aplikace a typologii těch materiálů.
Výsledky projektu se mohou rozdělit do čtyřech takových linií. Používám tady anglickou terminologii, protože to je ta, kterou vlastně uvidíte, když se podíváte do té aplikace, pak už vlastně ten vnitřek je spíše italský. Ale abych nezpůsobil nějakou dezorientaci, tak radši používám tu anglickou metrologii. Takže jednak jsou to Meteorological Guidelines, což je taková příručka meteorologická pro učitele. Pak je to hlavní, co vás bude především zajímat, to jsou ty lekce italštiny. Pak je to Reference Textbook, což je takový, jak kdyby sešit pro učitele nebo příručka pro učitele. A potom je to sbírka různých audiovizuálních a multimediálních materiálů. Podíváme se teď podrobněji na ty jednotlivé kategorie. Tady ta meteorologická příručka je jako brožurka, která má asi 70 stran, je psaná v italštině a v angličtině, existují tedy dvě jazykové verze, a obsahuje nejrůznější jaksi krátké výklady a shrnutí k různým aspektům italštiny, akvizice cizího jazyka, trendů v didaktice, možnosti ověřování znalostí a podobně. Potom ta hlavní věc, to jsou ty samotné lekce italštiny. Je jich celkově 60 a pokrývají tady všechny ty roviny toho evropského referenčního rámce. Každá lekce je plánovaná na zhruba 6 vyučovacích hodin, nebo takhle aspoň jsme se tady dohodli si v rámci projektu, ale myslím si, nebo tuším, že ne všichni vyučující nebo autoři těch lekcí tuto normu respektovali a mám pocit, že někteří popustili úzdu si své fantazii a vyrobili materiály nebo didaktizovali materiály, které vydají na x dalších hodin. Ale každopádně každý vyučující se může rozhodnout, jestli je využije nebo které z nich využije, které ne. Takže máme tady těch 60 lekcí a všechny ty lekce mají stejnou strukturu. Na začátku je vstupní test a potom ty lekce obsahují minimálně 4 ty autentické materiály, té kulturní nebo estetické hodnoty. A každý ten jednotlivý materiál vlastně sebou nese takový balíček. A v každém tom balíčku spolu s tím každým materiálem jsou ty v uvozovkách pastilky, nebo můžeme říct si nějaké medailonky nebo okénka s gramatickým výkladem, se slovní zásobou, pokud je tam nějaká náročnější slovní zásoba, s kulturními reáliemi, to znamená s vysvětlením nějakého kulturního pozadí, ke kterému se ten použitý materiál vztahuje, cvičení. A potom, když student absolvuje ty různé balíčky, tak na konci lekce je výstupní test. Ta další příručka pro vyučující, Reference Textbook, je vlastně sbírkou 60 kapitol, s tím, že tedy každá lekce má i svoji kapitolu v Reference Textbook. No, ta je tady pouze italsky a obsahuje autorovo pojetí dané lekce, jeho představu o tom, jak by se s tou lekcí mělo pracovat, nebo vysvětlení toho, proč třeba vybral ty kulturní materiály, které jsou součástí té dané lekce. Dále ta kapitola obsahuje doplňující cvičení, výsledky cvičení, přepis nahrávek a videí, které jsou součástí té dané lekce. A potom jsme vlastně těchto kapitol využili i k tomu, abychom do nich přenesli ty nápady, které jsme původně měli, když se ještě plánovala tedy primární výuka ve třídě. Takže jsou tam různé typy na aktivity, které se dají dělat se studenty přímo na hodině s použitím těch kulturních materiálů.
A ta poslední kategorie, která je taková trošku náhodně uspořádaná, nemá nějakou jednotnou filozofii nebo koncepci, tam naleznete prezentace, videoprezentace jednotlivých lekcí a různé tutoriály, nebo i obecné tutoriály, jak používat ten projekt. Vlastně to, co já tady dnes vyprávím, tak něco podobného naleznete i mezi těmi materiály v této sekci. A potom obsahuje i záznamy z různých přednášek, workshopů, seminářů, které byly uspořádány v rámci tohoto projektu. My jsme třeba v Olomouci pořádali na začátku června loňského roku takový den s italštinou, kde vlastně celý den probíhaly různé jednak prezentace výsledků toho našeho projektu a jinak jsme tam měli i významné hosty ze zahraničí, kteří jsou odborníky na didaktiku italštiny a přednášeli tam tedy různé svoje zkušenosti a různé si tipy, jak obohatit výuku italštiny. Takže záznamy tady z těchto akcí tam také naleznete. Za chvilku se podíváme, jak vypadá konkrétně ta databáze. Její hlavní vlastnosti jsou, že tedy všechny materiály jsou k dispozici zdarma, protože ten projekt byl financovaný z veřejných peněz. Je ovšem nutné si tam vytvořit profil, to znamená jméno a heslo. To přihlášení se děje, nebo to potvrzení toho účastníka se děje okamžitě, nemusíte čekat na nějaké dlouhé schvalování. Můžete se přihlásit v roli student nebo vyučující, přičemž rozdíl je v tom, že studenti nemají přístup k reference book. Já osobně si myslím, že v této fázi, když už je projekt hotový, tak tohle členění možná nemá velký smysl. Ono mělo smysl v těch posledních měsících projektu, kdy my jsme testovali ty materiály na těch univerzitách, které se podílely na tom projektu i u některých tedy dalších partnerů. A někteří vyučující ty testy těch jednotlivých lekcí používali opravdu jako, řekněme, testy, které potom jsou součástí nějakého hodnocení, akreditů a podobně. Teď vlastně ten systém je otevřený všem a jak uvidíte, tak student, v roli student, když si dělá ta cvičení v rámci jednotlivých lekcí, tak ta cvičení si může hned nechat vlastně automaticky vyhodnotit, takže zná ta správná řešení, takže už vlastně nepotřebuje, nebo není potřeba mu zamezovat v přístupu k tomu reference book. Na druhou stranu to přihlášení je nebo ta registrace je opravdu automatická, nikdo nezkoumá, jestli někdo je skutečně student nebo jestli je někdo skutečně vyučující, takže i student si tam může zakliknout to, že je vyučující a ten systém ho nijak jaksi nezastaví. A posledním rysem, který už jsem teď vlastně mezi řečí zmínil, je, že vlastně podporujeme to samostatné učení i tím, že každý student si může dělat vstupní, výstupní test nebo si může dělat cvičení k těm jednotlivým kulturním materiálům a hned si vlastně nechat vyhodnotit ten svůj výsledek. Nemusí tedy na tom pracovat, kdyby ručně nějaký vyučující. Tak tohle by bylo asi všechno obecně o tom projektu. A teď se tedy podíváme na to, jak konkrétně pracovat s těmi výsledky. Mám tady takové malé upozornění, abych na to nezapomněl, že když si budete vytvářet ty svoje přihlašovací údaje, tak trošku nelogicky ta jak kdyby výzva není na té hlavní stránce, ale musíte se nejdřív musíte si prokliknout buď tu sekci Didactic Units, anebo sekci Reference Book. No, tak to je jenom takové jako technické upozornění. Když byste neměli k dispozici přesně tu adresu internetového projektu, tak stačí, když si napíšete do vyhledávače třeba Pastille Project, to vidíte, že už jsem to tady zkoušel předtím, nebo Pastille Project, a dostanete vlastně
mě se to zobrazuje na prvním místě, protože už jsem to hledal, ale i kdybyste si to napsali do vyhledávače poprvé, tak to budete mít určitě mezi těmi prvními výsledky. Každopádně je to tady tahle adresa pastille.pixel-online.org. Pixel je vlastně kancelář, která se nám starala o ty formality a to byrokratické zajištění a která i zadávala výrobu této aplikace. Mimochodem, já mám poměrně si kritický názor na to, jak ta aplikace vypadá. Když tedy se dostala do té finální fáze, tak jsme si uvědomili, že přece jenom tím, že ten projekt je financovaný z veřejných peněz a těch peněz nebylo tolik, takže nemůžeme konkurovat nějakým prostě high-tech digitálním architekturám a ta samotná podoba té aplikace má svoje technické limity, na které vás sám upozorním. Takže nepojímám rozhodně tenhle seminář jako takovou nějakou nekritickou reklamu na ten projekt, ale jsem si vědom toho, že právě to, kdyby ten internetový design jaksi má svoje limity a má svoje nevýhody. Takže když si otevřete přes vyhledávač ten odkaz Pastille, tak uvidíte tuhle stránku. Když byste si dali Learn More, tak tam naleznete nějaké základní informace, které jsem vám víceméně řekl. A na horní horizontální liště vlastně vidíte ty jednotlivé sekce s výsledky, o kterých jsme si říkali. Tady zleva doprava jsou ty 4 sekce, potom směrem dál doprava jsou tady ještě další různé zprávy a seznamy partnerů, se kterými jsme spolupracovali, ale řekl bych, že to klíčové, to jsou ty 4 záložky zleva. Podíváme se jenom krátce na tu meteorologickou příručku, kterou zde najdete v angličtině a v italštině ve formátu PDF. Když bychom si proklikli tu italskou, tak se podíváme jenom krátce na obsah. Je to taková všeho chuť různých témat, jak jsem vám říkal, které se týká didaktiky a akvizice, teorií, akvizice jazyka, testování znalostí a podobně. Nebudeme teď momentálně jak si ty kapitoly proklikávat, nechám to na vás, až budete mít čas a jestli budete mít zájem, tak se na to můžete podívat potom sami. Ještě kliknu na tu čtvrtou linii výsledků, kde jsou právě ty různé video tutoriály a záznamy z různých lekcí. Ono to teďka nabíhá trošku pomalu, ale uvidíte tady vždycky to počáteční okénko kanálu YouTube a rozkliknete si to a můžete se na to video podívat. Ale budeme teď věnovat největší pozornost těm dvěma sekcím Didactic Units a Reference Textbook. Tak nejdříve to hlavní Didactic Units. Když si kliknete na tuto sekci, tak pokud jste tady poprvé, tak se musíte zaregistrovat. Kliknete tady na ten odkaz Non sei ancora registrato. A tam si zadáte jméno, příjmení, e-mailovou adresu a vytvoříte si heslo. No a do minuty vám přijde potvrzení na mail a můžete vstoupit. Já jsem si tedy pro účel dnešního semináře vytvořil takové, řekněme, heslo řadového vyučujícího, protože samozřejmě mám i potom vyšší práva. Takže když už máte tedy vytvořený ten login, tak se dostanete na tuhle stránku, zadáte si svůj mail, zadáte si to heslo, které jste si vytvořili.
Já si ho nebudu ukládat, ale vám bych radil, abyste si ho uložili nebo zapomenete. A tohle je ta stránka, která obsahuje takový rozcestník na ty jednotlivé lekce. Tak, zde vidíte úrovně evropského referenčního rámce. To je ten první rozcestník. Je zde možnost i vyhledávat, ale to teď s dovolením přeskočím a vrátím se k tomu za chvilku. Jelikož si myslím, že většina z vás asi vyučuje na těch nejnižších úrovních v různých jazykových školách, no, ty nejvyšší C1, C2 se hodí možná spíš pro univerzitní studenty, tak vám ukážu příklad jedné lekce z té nejnižší úrovně. Takže když si prokliknete tu danou úroveň, tak se vám zobrazí lekce, které se týkají té dané úrovně znalosti. Na každé té úrovni bylo vytvořeno 10 lekcí, takže ještě celkových 60, které mají i tady tuto vlastně progresi, to znamená postupuje se od těch jednodušších věcí k těm složitějším. Naleznete tady název lekce, která evokuje tu tematiku, potom gramatiku, která se probírá v té dané lekci, a potom vlastně tady máte rovnou, aniž byste museli se překlikat do té samostatné sekce, tady máte rovnou tu kapitolu pro vyučující, jakým způsobem tedy s tou lekcí pracovat a kde jsou ty další rozvíjející materiály. My v Olomouci jsme zpracovávali vždycky 7. a 8. lekci každé úrovně, takže já jako ukázku bych vám nabídl lekci číslo 7 z úrovně A1, která se jmenuje Che bella giornata, vytvořila ji kolegyně Eva Skříčková. Obvykle na začátku máte nějakou reprodukci nějakého obrazu nebo nějakého uměleckého předmětu, který potom může, ale nemusí být didaktizován v průběhu té lekce. A zde vidíte takové dva sloupce, což jsou jednak komunikační témata a jednak gramatika. V tomto konkrétním případě se v této lekci probírají především zvratná slovesa a také passato prossimo. A tato gramatika je využita pro komunikační cíle, kterými jsou různé činnosti během dne, konverzace o věcech, které obvykle děláme každý den, o našich zvicích, konverzace o tom, co děláme s nějakou pravidelností. A také, jelikož zde máme mezi gramatikou i passato prossimo, tak vyprávění událostí, které proběhly v minulosti. A tyto dva sloupce těch dvojích cílů jsou vlastně indexovány tím vnitřním vyhledávačem plus název lekce, to znamená Che bella giornata. Takže když se teďka ještě na chvíli vrátím na tu předešlou stránku, tak vlastně to, co tady máte možnost hledat, tak to jsou ty komunikativní, no, komunikační cíle a ta gramatika plus názvy lekcí. No, ale nejsou tam, není to jak kdyby full textové vyhledávání ve všech těch materiálech, jo? Jenom tyhle tři věci. Názvy lekcí, objektivy komunikativy a objektivy gramatika. Tak já se vrátím zpátky k té lekci 7. Podíváme se, jak je ta lekce strukturovaná. Tak, jak už jsem vám říkal před chvílí, na začátku každé lekce je vstupní test. O tom vstupním testu jsme dlouho diskutovali, nakonec ti mezi námi, kteří se
hlouběji zabývají didaktikou italštiny a různými teoriemi, tak vlastně prosadili to, že v tom testu už je přítomna ta gramatika, která se teprve bude probírat, protože údajně tedy výzkumy ukázaly, že když se student setká s nějakým gramatickým jevem, který nezná, tak ta neznalost je pro něho motivací, aby se ho naučilo. Ne úplně všichni nás to přesvědčilo, ale přiklonili jsme se tady k této filozofii. A každopádně má to tu výhodu, že i když by ten student na začátku tu gramatiku vůbec neznal a třeba jenom ty odpovědi odhadoval, střílel, nebo se zakládal na nějaké svoji jazykové intuici, nebo třeba i znalosti nějakého jiného románského jazyka, kde ty věci fungují podobně, tak má potom možnost srovnání výsledků toho vstupního testu a toho výstupního testu a může tedy zjistit, o kolik se posunul dopředu. Tak, a jak jsem vám říkal, ta lekce, kromě toho vstupního a výstupního testu, ten výstupní potom zobrazí na konci, tak obsahuje jakési balíčky. Jo? Každý balíček je organizován kolem konkrétního toho autentického uměleckého materiálu. Zde vidíte jakousi žánrovou klasifikaci, to znamená, jestli se jedná o audiovizuální zdroj, nebo se jedná o nějaký obrázek, reprodukci, nebo jestli se jedná o text. Minimálně v každé lekci naleznete tři zdroje, plus ještě minimálně jeden zdroj, který funguje jako takové doplnění, rozšíření, hloubější procvičení. A podíváme se například toho, jak ty jednotlivé balíčky jsou organizovány. Tak tady konkrétně máme audiovizuální zdroj. Je to úrivek z jednoho z filmů o Fantocim. Když si na něj kliknete, tak se rozjede. Nevím, jestli to bude tady fungovat, protože někdy, když se ta videa přenáší přes Zoom, tak je tam problém se zvukem. A teď vidíte, že možná moje připojení není úplně ideální, protože se to tady nějak kroutí. Ale zkrátka je to... Per arrivare a timbrare il cartellino d'entrata alle 8:30 precise, Fantozzi 16 anni fa cominciò col mettere la sveglia alle 6:15. Oggi, a forza di esperimenti e perfezionamenti continui, è arrivato a metterla alle 7:51. Je to zkrátka úrivek, kdy Fantozzi vstává a kdy právě se oddává těm denním rituálům, to znamená snídá a obléká se. A když to takhle rychle projedu, jo, běží do práce. Jak už to tak u Fantocího bývá, tak to všechno podáno velmi tak jako komicky a jako velká hyperbola, jo, což samozřejmě při tom vyučování zase může studenty prostě rozesmát a dál je navnadit. A jo, také teda ještě bych chtěl specifikovat vlastně to, že když jsem říkal, že ten projekt je postaven na materiálech s nějakou kulturní nebo estetickou hodnotou, tak rozhodně se tedy nejedná pouze o nějakou v uvozovkách vyšší kulturu. Používáme tam prostě běžně produkty italské nebo populární kultury, no, typu třeba právě filmu o Fantocim. Takže tohle je ten kulturní materiál, se kterým se v tomhle balíčku pracuje. Následuje jakási pastilka s gramatikou. Těch pastilek je tam potom více. Vlastně v každém tom balíčku je kousek té gramatiky anebo opakování, další příklady, aby si to studenti zažili. A tady třeba, co já vnímám jako velké technické omezení toho projektu, je, že nebylo možné, nevím, jestli z důvodu peněz nebo z důvodu toho, že ten
příslušný webový architekt to prostě neuměl. Nebylo možné tady tato okénka, tyto pastilky nějak lépe graficky stvárnit. To, co tady vidíte, tak to je vlastně běžný text, tak jako kdybyste ho napsali ve Wordu, jo, což trošku samozřejmě pokulhává s tím, co třeba vidíte v těch komerčně prodávaných profesionálních učebnicích, jo, kde máte různé barvičky a šipky a bublinky a tak dál, aby studenti lépe tu gramatiku střebali. Takhle tady je to vlastně pouze obyčejný text. A na to navazují další pastilky nebo okénka, která se týkají kulturního pozadí té nahrávky. Takže je tady okénko o Lučánovi Salčim, který byl režisérem filmu o Fantocim. A pak je tady další pastilka o Paulovi Villaggiovi, který ho herecky stvárnil. A je tady i potom takový jaksi hlubší kulturní exkurs, který ukazuje, že vlastně Fantoci je taková jakási modelová jaksi postava, jo, pro Italii a zosobňuje, jo, určité tedy, jo, italské neřesti. No, je to jakýsi takový jeden z národních typů, tak jako třeba my máme, dejme tomu Švejka, tak Italové mimo jiné mají, dejme tomu, Fantociho. A potom následuje test. Takže dáme si vaj a test. A tady uvidíte, myslím, že tři cvičení, ve kterých se pracuje s tím kulturním materiálem. To znamená, je tady v pokynech, že student si má pustit první dvě minuty toho filmového záznamu a odpovědět na tyto dotazy. Takže je to vlastně cvičení na situační porozumění. Potom následuje druhé cvičení, které už se týká specificky těch zvratných sloves. Takže student tady má určovat, do které slovesné třídy patří tato slovesa. A potom je tady třetí cvičení, které se opět vrací k tomu použitému materiálu, k tomu filmovému úryvku, kdy student si má pustit ten úryvek od třetí minuty a má zde vlastně napsat slovesa ve třetí osobě podle toho tedy, jaké jsou ty činnosti, které Fantoci v tom úryvku provádí. Jo, jak vidíte, zase jsou tady určitá technická omezení, kdy není možné doplňovat slova přímo do té věty, tam kde je to potržítko, nějakým způsobem to prostě ten architekt nezvládl naprogramovat a bylo nutné vytvořit speciální okýnko pod tou větou. Tak musíte, no, student musí vyplnit všechny ty odpovědi, aby si mohl nechat vyhodnotit ten test. Takže když všechno zaklikal nebo vyplnil, tak potom si klikne na tady tenhle pokyn a zobrazí se mu vlastně PDF-ko, které se automaticky vygeneruje a kde může vidět jednak procento správně zodpovězených odpovědí a jednak i ty jednotlivé odpovědi, takže ví přesně, v kterém cvičení, v kterém bodu udělal chybu a vidí správné řešení. Pokud má zájem, může si to cvičení udělat znovu a znovu a tak dále. Tak, teď jsme zpátky v té samé lekci, v přehledu těch jednotlivých jakýchsi balíčků, ale není potřeba asi ukazovat všechny, jenom vám to prokliknu, abyste si byli jistí, že to vlastně funguje podobně. Tady ten druhý zdroj, to už není filmový zdroj, ale je to píseň. Zase vidím jako takový
nějakou jako nevýhodu, kterou asi by nebylo složité opravit, ale teď, jak ten projekt skončil, tak mám pocit, že už k tomu není velká vůle se vracet. A sice, že zde přímo pod tou značkou ProPlay není uvedeno, o jakou píseň se vlastně jedná. No, to je potom vysvětleno až v těch kulturních pastilkách, kde tedy student zjistí, že se jedná o píseň interpreta Guida Lambertiho, kterého přiznám, že jsem předtím neznal, no, který je představitelem takového raného italského rapu. Vlastně stačí si prostě tak kliknout a... No, je to opět jaksi píseň, která se týká těch obvyklých denních činností. V souvislosti s tady tou písní, nebo konec konců i s tím úryvkem z toho Fantocího, bych vám chtěl říct ještě jednu důležitou poznámku, možná jste si toho také už všimli. Jsme na té opravdu velmi nízké znalostní úrovni. Jsme na A1, kdy studenti teprve začínají s italštinou a v té lekci číslo 7, dejme tomu, kdyby někdo systematicky postupoval od té jedničky až k té sedmičce, tak dejme tomu, ti studenti mají za sebou několik málo měsíců studia italštiny. A možná jste sami zaregistrovali, že ty materiály jsou někdy náročné na porozumění. No zrovna třeba tady, když bych té písně tady náhodně šel někam do prostřed a kousek vám pustil. No, asi, jak si sami usoudíte, že tahle píseň bude činit studentům, kteří mají za sebou, dejme tomu, 3 měsíce studia italštiny, jo, problém. Samozřejmě, že vyučující může studentům poslat, nebo studenti si můžou sami naklikat, proklikat k té kapitole pro učitele, kde je ten text přepsaný, ale na ten první poslech je to velice náročné. A jsme si toho vědomi, je to věc, která trošku možná deformuje ty nižší jazykové úrovně, ale je to jakási daň za to, že jsme si vzali tady tohle ten pevný závazek, že budeme používat pouze autentické materiály a pouze tedy kulturní materiály. A na těch nejnižších úrovních je velmi těžké, nemožné najít nějaký zdroj, který by splňoval, jo, ty dva požadavky, že tedy je to autentický materiál, že zároveň má nějakou kulturní hodnotu a který by byl srozumitelný pro ty úplné začátečníky. No, takže ty jaksi kulturní materiály, které tady najdete, tak přece jenom nemůžete používat úplně od první hodiny, nebo můžete používat jako motivaci, ale určitě ne ještě jako něco, na co jsou navázána cvičení, protože si myslím, že ti úplní začátečníci by to nezvládli. A ještě zmíním pro zajímavost jednu věc, která se právě pojí s tím rozhodnutím opravdu nekompromisně používat pouze ty kulturní materiály estetické hodnoty. A sice to, že vlastně, aby vlastně každý autor dostal jaksi přidělenou určitou gramatiku a určité komunikační cíle, které má v té své lekci vyučovat. A teď vlastně bylo nutné najít literární text, film, píseň, obrazový materiál, který by obsahoval tu danou gramatiku. A zároveň i měl takovou tematiku, která jde nějak spojit dohromady, která odpovídá těm komunikačním cílům. A zároveň, aby to byl i materiál, který se opravdu hodí pro výuku, není nějakým způsobem prostě jako divný, závadný, kontroverzní a podobně. A řeknu vám, že to byl tedy těžký oříšek. Já třeba jsem zpracovával lekci pro úroveň B1. Mým úkolem bylo napsat lekci na pasivní tvary. A
Nakonec napsat tu lekci nebylo zas až tak náročné, ale náročné bylo najít ty materiály. Mně to trvalo snad 3/4 roku. Když jsem tedy náhodně se díval na filmy, pouštěl si písničky, náhodně bral do ruky knížky a hledal texty. No, nakonec se to nějakým způsobem, neříkám, že úplně ideálním, si podařilo, ale jenom tedy jsem vám chtěl říci, že možná, jak si to nevypadá, ale vůbec nalézt ty kulturní materiály s tou příslušnou gramatikou a tak, aby se hodili do té lekce, to bylo opravdu hledání jehly v kopce sena. Tak čas se nám nachyluje, takže já bych teď vyšel z té sekce jazykových lekcí a rovnou se můžeme podívat, třeba když už jsme měli tu sedmičku, tak si můžeme tady přímo z této sekce otevřít tu kapitolu pro vyučujícího, jenom velmi rychle. Jsou tady zopakované ty dvě sady těch cílů a je tady tedy krátké takové jako sdělení vyučujícího, jakým způsobem si myslí, že by se ta lekce mohla provádět ve třídě, jaké byly jeho cíle a potom jsou tady různé tedy výsledky těch testů, ať už toho stupního, výstupního nebo těch jednotlivých cvičení, které jsou součástí těch balíčků. A je tady přepis, teď jsem to přeskočil, je tady přepis té rapové písničky a tak dále, a tak dále. Myslím, že tady zase tohle není tak zajímavé, nebo museli bychom mít k dispozici více času, abychom se tím probírali. Takže v tuhle chvíli tedy já bych asi končil s tím svým systematickým výkladem. Doufám, že jsem řekl všechno podstatné a teď tedy ukončím sdílení a mohli bychom se věnovat diskuzi. Ještě možná bych řekl jednu věc. Teoreticky by někdo mohl použít celý ten systém těch 60 lekcí, aby se třeba sám naučil italsky. Ale jinak, jak si všichni víme, že každý učitel má svoje osobité představy, jakým způsobem učit, jaký typ materiálu používat. Takže vlastně ani jsme jako neplánovali, že by někdo se vyučoval lekce nebo desítky lekcí jako čistě podle tady tohoto systému. Spíš jsme chtěli dát k dispozici právě ty didaktizované kulturní materiály, aby když třeba jste zvyklí používat nějakou svoji zavedenou učebnici, ale občas ji chcete doplnit něčím zajímavým, něčím novým, co ještě studenti neznají, nebo co vy si chcete vyzkoušet, tak můžete zabrousit do té aplikace Pastille a vybrat si to, co prostě momentálně potřebujete, nebo co se vám hodí k určité gramatice nebo k určitému tématu. Nebo můžete zadat studentům třeba vypracování si, třeba poslech nějaké písničky a vypracování si cvičení, jakožto rozvíjející aktivitu k tomu, co děláte v hodinách. Nebo to někomu můžete dát za trest třeba, když neposlouchá, tak můžete dát za trest, že si poslechne kus nějakou filmu a udělá si na něj 3 cvičení. Pokud budu cvičení sdílet na obrazovce, mohou studenti rovnou psát odpovědi. Student si musí vytvořit ten svůj login a musí tedy během té výuky být vlastně nalogovaný pod tím svým jménem. Dejme tomu třeba máte 10 studentů, když všech těch 10 studentů bude nalogovaných, bude tam každý pod tím svým jménem a vy budete něco ukazovat a oni si budou jak kdyby sami vyplňovat ta svoje cvičení, tak to mohou dělat v přímém přenosu, ale vlastně každý to bude dělat sám, že vy vlastně nebudete jako vyučující napojena, jo, na ty jejich osobní účty. Jo, to znamená, mohou to dělat v tom reálném čase, ale jak kdyby není tam
nelze tam vytvořit skupinu, jestli mi rozumíte. Jo? Nejde jak kdyby sdílet ty výsledky nebo to vyplňování. No, když byste třeba učila po Zoomu, tak samozřejmě stačí kliknutí a ten student vám může nasdílet svoji obrazovku a může vám ukázat, kde skončil nebo s čím má jaký problém, ale jak kdyby ten uživatel je vždycky individuální. Uživatelem není skupina. No, respektive skupina se může složit z individuálních účastníků, kdy každý bude mít otevřenou tu aplikaci pod svým vlastním jménem. Doufám, že jsem se do toho moc nezamotal. Já jsem se chtěla zeptat, jsem učitelka na základní škole, učím italštinu na druhém stupni, a neustále si hledám nějaké nové a nové materiály, takže vítám tuto platformu. Už jsem si v mezidobí, co vy jste nám vyprávil, tak jsem si ji stáhla a chtěla jsem se zeptat třeba u těch zvratných sloves. Já jsem na ně klikla, tak tam se mi nepodařilo to nějak rozkliknout. Jestli je tam nějaká jako rychlá možnost, když jsou ty zvratná slovesa, tak hned mít ty materiály pro ty učitele nebo nějakou gramatiku, k tomu nějaké cvičení, anebo jenom jsou tam ty audio, video, záznamy. Já jsem to z toho právě moc si s tím ještě jako netykám, takže jsem nenašla. Tam je to, jestli dobře rozumím vašemu dotazu, tam je to vlastně postavené tak, že tam není jednotná gramatická sekce za celou tu lekci, ale ta gramatika je vlastně rozčleněná do těch takzvaných pilulek, takže abyste si jak kdyby složila, tak musíte postupně projít ty balíčky. No, vždycky je tam ten konkrétní autentický materiál, který kolem sebe má tu gramatickou pastilku, jako kdyby, a tam je část té gramatiky, pak zase ten další materiál má zase kousek další jeho gramatiky nebo rozvíjí tu gramatiku. Jo, třeba dejme tomu v té první pastilce může být jenom takové pár takových základních pravidel a v té druhé pastilce mohou být třeba konkrétní příklady. Tam hodně záleží na tom, jestli v té lekci je pouze jeden gramatický jev nebo jestli je jich tam víc. Jo, samozřejmě pokud je tam jenom jeden, tak to může být i trošku jako nepohodlné, že ten výklad je takhle jako rozčleněný do několika těch balíčků. Na druhou stranu zase, pokud teda všichni dodrželi to zadání, které jsme měli, tak je výhoda v tom, že vždycky ta konkrétní gramatická pastilka tak se projevuje v tom konkrétním autentickém materiálu a jsou k ní ty konkrétní cvičení. Děkuju. Já totiž aktuálně používám Italiano per stranieri, to je jedna stránka, potom něco jsem ještě na Trekanim, mám pocit, našla. Snažím se nepracovat jenom s učebnicí, protože pro ty děti to není záživné, tak to během té hodiny různě kombinuju i s interaktivní tabulí a podobně, takže vítám jakýkoliv další materiál a tady se mi líbí to audio video sekce, kde kolikrát něco najdu, ale pak už zjistím, že je to příliš pokročilé pro žáky, takže se to určitě bude hodit. A děkuji za odpověď. Jo, není záč. No. Tady bohužel asi taky často narazíte na to, že to bude pro žáky složitější, jo. Ale je to taková prostě daň, no, kterou platíme za tu autenticitu. Ano, děkuji. Jestli ošetřena dostupnost videí v časovém horizontu, protože většinou videa na YouTube mají dost omezená časově a je škoda, že není nějak ošetřen přenos videí po Zoomu. No, tady s tímhle jsme se docela jaksi trápili i kvůli právním aspektům. Nakonec vlastně dostali radu tady od nějaké právní kanceláře, že můžeme volně používat materiály dostupné na YouTube pouze jak kdyby pro didaktické účely a uvnitř toho našeho projektu. No, z toho důvodu vlastně pro používání té aplikace se vyžaduje ten přístup přes ten login, aby ty materiály nebyly prostě úplně volně jaksi na webu, ale aby jak kdyby ten, kdo se přihlásí do té aplikace, tak
si tím, že se přihlásí do výukové aplikace, tak vlastně demonstruje, že se tam přihlašuje za účelem, že bude studovat prostě italštinu. A já se domnívám, že ty materiály YouTube, které tam jsou, takže byly skopírovány dovnitř do té aplikace. To znamená, pokud by byly odstraněny na tom, jak kdyby normálním, na tom veřejně viditelném YouTube, tak zůstanou jaksi uvnitř toho, jaksi tohoto vnitřního kanálu, který je v programu, v té aplikaci Pastille. No, aspoň takhle jsem to pochopil. Samozřejmě, až třeba jednou k takové situaci dojde, tak je potřeba zjistit, jestli to funguje nebo ne, ale toto byl úmysl. Děkuji vám moc za pozornost. Jsem rád, že se vás tady sešlo relativně hodně, na to, že italština je v České republice ten takzvaně malý jazyk. I jsem s velkým potěšením slyšel tady od paní Renaty, že se italština učí i na základních školách. To je určitě úžasné. Takže je to pro mě i takové jako povzbuzující, že jsem se s vámi mohl setkat prostřednictvím tohoto semináře a přeji vám hodně úspěchů při učení italštiny, přeji vám hodně studentů a žáků. A my je vlastně taky potřebujeme, protože doufáme, že někteří z těch, které třeba teďka učíte a kteří jsou začátečníci, tak třeba jednoho dne se přihlásí k přijímacím zkouškám k nám na romanistiku a stanou se třeba i našimi studenty. Takže ještě jednou děkuji a přeji vám hezký večer a někdy třeba nashledanou, ať už tady po Zoomu nebo třeba na nějakém semináři v Olomouci.